Je to bojové pancéřované pásové obrněné vozidlo s vysokou manévrovací schopností v terénu. Vojenský opravárenský podnik Novíčí mod... 30 tanků, které slouží u 73. tankového praporu v Čáslavicích. Tank je určen k ničení tanků a ostatních obrněných cílů, po případě i živé síly protivníka. Je vyzbrojený 125 mm kanonem s hladkou hlavní, stabilizovaným ve dvou naváděcích rovinách, horizontální i vertikální, a rychlost střelby je 8 ran za minutu a tento tank má automatické nabíjecí zařízení. Další výzbroj tanku PKT, který je zpřažený s kanonem, a 12,7 mm protiletadlový kulomet NSV. Tank je vybaven zařízením chránícím tříčlenou osádku a vnitřní výstroj vozidla proti tlakové vlně, radiaci a chemickým látkám. Tank má zařízení pro překonávání vodních toků, jízdu pod vodou, zadýmovací zařízení k vytvoření dýmových clon pro maskování a hasící zařízení pro hašení požáru uvnitř vozidla. Tank T-72M4CZ je komplexní modernizace tanku T-72 na úroveň srovnatelnou s tanky třetí generace. 125 mm tankový kanon je schopen při střelbě s vysoce průbojným projektilem bez problémů prorazit 500 mm silný pancíř na vzdálenost přesahující 2000 metrů. Hmotnost tanku je 48 T-72M4CZ budou postupně nahrazovány německými tanky Leopard ve verzi 2A4 a 2A7. To jsou pravá zabezpečující plynulé přemostování různých protitankových přepravních mostů tvoří těžký terénní automobil Tatra. Titus 6x6 ve variantě KOVS, které bude dodáváno armádě České republiky. Armáda České republiky si objednala celkem 62 kusů těchto vozidel, a to celkem ve třech variantách. Obě brigády pozemních sil. Firma Tatra Defense Vehicle úspěšně dokončila kontrolní zkoušky tohoto vozidla a už v září roku na vojskové zkoušky. Předpoklad dodání prvních vozidel podle normy NATO, přičemž všechny tři speciální verze objednané českou armádou mají stupeň balistické i protiminové odolnosti 3. Na Titus lze umístit široké spektrum zbraňových systémů v dálkově ovládaných zbraňových stanicích. Dle přání zákazníka lze pak nainstalovat u kulomety ráží 7,62 a 12,7 či 40 mm granátomet či kanon ráže 20 mm. Vidíte Daimon, vojenský těžký tahač. Je to zpřažený z Roger a třeba dokázal vymít další vozidla, které tady vidíte, tři za sebou. Což jsou takový moly druhý světový materiál, opravdu napříč celou frontou. Vozilo se v tom úplně všechno, od materiálu, vojáky, PAM, zásobování, strava, úplně všechno. Samozřejmě tak nám tady M3 a M2, tak hned jak se nám tady objeví, ukážu. Tak tohle...
je to vozidlo, které bylo prioritně určené pro vojáky. Uvezlo to až 13. Tyhle, tady nemá šanci, jo. Ten malé nedělá ani v tom kopci. Ten to nevyjde, ne? Jo, dostal se daleko zase. Dostal se blíž než tato.